Připravte se, tento víkend je tu obrovský výprodej skladů, slevy až 70%. Na elektrokola i normální bajky. A to není vše. Slevy platí také na veškeré cyklooblečení a cyklodoplňky. Tak neváhej a přijď k nám. Na skladě máme veškeré cyklooblečení se 70% slevou. Jak bundy, tak kvalitní batohy a co nesmí chybět při každé cyklistické výšce je kvalitní helma. Dále v nabídce naleznete elektrokola, normální bajky a i dětská kola, a to vše se slevou až 50%. Pozor, Ministerstvo zdravotnictví varuje, jízda na elektrokole může být návyková. A tato nabídka platí pouze tento víkend 8. a 9. listopadu. Naleznete nás na adrese Multicycle Campus Industriale 4A Lorenz Royd. Adresu najdete ještě v popisku videa.